Já myslím, že pro nás dneska bylo důležité dvě věci. Jednak vyhrát, abychom měli takový ten dobrý psychický pocit, tu dobrou psychickou polohu, a jednak podat dobrý výkon, abychom měli tu psychickou polohu ještě o něco lepší. A já myslím, že se podařilo obojí. Byť ten zápas skončil jenom 2-1 výsledkově, mohlo by se zdát, že to bylo, já si myslím, že to bylo méně vyrovnaný, než ukaže výsledek. Měli jsme hodně golových šancí, mohli jsme určitě dát 5-6 gólů a já si myslím, že mu to dalo dobře. Pochopitelně Liberec je dobré mužstvo, které se zvedá pod novým trenérem. Věděli jsme, že to bude takovýhle obraz, velmi nebezpečný přechod, rychle hrající hráči, sprintující hráči. Hráči v pohybu nebylo jednoduché pochytávat, pokud jste do takovýmto otevřeným postavení, ale celkem se dařilo. Myslím si, že jsme zase až tak tolik tomu soupeři dotáhnout ty jeho situace nedovolili. A to temné utkání jsme měli jak si přivést do toho vítězního konce trošičku jistěji, takže tam by se dával. To je takový trošku ten náš tady dlouhodobý deficit v Plzni. Nejenom samozřejmě i předchůdci se stěžovali, že to mohlo být víc, že ta produktivita, takže takový ty šance, které tam byly. Dan Kolář, druhý poločas, předtím ještě, myslím, že Honza Holenda, samozřejmě Petr Žela Milan, tak to by asi mělo skončit brankou a přivést to utkání do jistějšího konce. Ale potřebovali jsme dneska se dát ostrý zápas, ten zápas měl tempo v té teplotě, a byl ostrý a to je pro nás před těma dalšíma bojema důležité. V poli to ještě nebylo úplně ono, ale docela jsem se zastával do těch nebezpečných situací. Vlastně se mi povedlo nahrát pak na vítěznou branku na Koldovi, takže taky dobrý. Takže spokojeno zápas. No, na první zápas, jo. Předávka na Koláře, jste ho tam viděl, nebo to bylo? Ne, on tam, Johnny tam stáhnul to jejich stopera, jak se tam odrazil ke mně a tam jakoby to dávám naslepo, no, mezi to penaltu a malý vápno, prostě tam to vždycky jako, ty bíče jsou vždycky nebezpečný, že tam propadne a Kolda se tam odpoutá, byl tam vlastně úplně sám a dobře to trefil hlavou. Postavu 2-1 a už trošičku, že Liberec začal zlobit, takže neměli jste třeba strach u toho, že by vyrovnal? Tak viděli jsme, že Liberec, koukali jsme na video, že má kvalitní ten pressing, takže to se vám docela potvrdilo, docela nás pak zlobili, jak dali hlavně na 2-1, ale tak to hlavně zešlo z té situace, když jsme tam vlastně před tím zastavu 2-0 jsme tam měli dvě velké šance na začátku poločasu, to jsme nedali a pak nás Liberec potrestal. No. To Milan Petr Žela schytal za ty šance za hlavzení. Tak to se stane, já jsem taky měl šance, jaký jsem tam šel od půlky vlastně ještě v prvním poločase, Paťa Hrošovský mi tam dal dobrý balon, šel jsem tam vlastně sám a bytečně jsem to zasekával, měl jsem jít až do brány a to prostě škoda, no. Super pohár ukázal, jste připravení na ostrou sezonu? Tak myslím, že jo, ale jako určitě to nebylo ještě úplně ono, ale těch šancí bylo fakt, jsem řekl, hodně moc. 6 šancí gólových určitě bylo a kdyby jsme jich proměnili tam, jak jsem říkal, na začátku hlavně druhého poločasu jsme tam měli dvě tutové šance, tam když jsme dali, tak se ten zápas úplně zlomí a Liberec si myslím, že by odpadl, no, kdyby to bylo 3-0, ale to se nestalo a on nás za to potrestal a bylo to vlastně 2-1 až do konce, no.